Musíme si pomáhat. Takový je název celorozhlasového tématického týdne. A proto jsme jako titulní otázku další a právě začínající veřejné debaty Českého rozhlasu Plus zvolili titul Proč si pomáháme? Dobrý skutek versus ego. U poslechu vítám lidi u rádií, vítám také diváky, kteří se dívají na živý videopřenos na Facebooku nebo na webu plusrozhlas.cz a vítám taky diváky v sále na zámku v Pardubicích, odkud přímý přenos vysíláme. Dobrý večer. Já jsem Michal Rosypal a přeji dobrý poslech. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. No a vítám tady s námi pětici hostů, kteří přijali naše pozvání. Šestinásobný paralympijský vítěz Jiří Ježek. Dobrý večer. Dobrý večer. Ředitel Charity Česká republika Lukáš Curilo. Dobrý večer. Dobrý večer. Novinářka Markéta Kutilová. Dobrý večer. Dobrý večer. Zakladatelka společnosti Pragulik Tereza Jurečková, dobrý večer. Dobrý večer. A Petr Svatoň ze Spolku pro efektivní altruismus. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy, co posloucháte nebo sledujete pravidelně veřejné debaty Plusu, tak už možná víte, že každá veřejná debata je rozdělena vždy do tří tematických bloků. Každý z těch bloků je uvozen jednou anketní nebo chcete-li titulní otázkou, kterou položím nejenom hostům, kteří přijali naše pozvání, ale kterou už jsme položili ještě před začátkem přímého přenosu divákům tady v sále na zámku v Pardubicích a kterou jsme také položili našim fanouškům a sledovatelům na sociálních sítích. První otázka a první téma tedy zní: děláme dobré skutky hlavně kvůli sobě. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. A protože i letos Český rozhlas pomáhá hlavně seniorům v rámci projektu Ježíškova vnoučata, tak jsem se zeptal vedoucího tohoto projektu Martina Ondráčka, proč si myslí, že právě tento projekt má takový úspěch a takový ohlas? Já si tuhleto otázku furt kladu. Možná je to, protože žijem v době, která není úplně vyvážená. Možná je to proto, že ta média na nás hrlí spoustu zpráv, které mnoho lidí nepovažuje za úplně dobré. Možná z podstaty někteří lidé chtějí být součástí něčeho, co to dobro páchá. Něčeho, co umí to dobro vizualizovat, protože tenhle ten projekt to dobro ukazuje, my o něm mluvíme. Možná je to lidská přirozenost. Já jsem někde četl, že zlo je strašně hlasitý, že o sobě dává vědět a dobro tohle to neumí. A velkou výhodou tohletoho projektu je to, že my to umíme říct, že tady jsou lidi, kteří dělají dobré skutky. Zatím o stručnou odpověď, protože to pochopitelně dále rozvedeme. Tak myslíte si, že děláme dobré skutky hlavně kvůli sobě? Petr Svatoň. Tak jakoby, já si nemyslím, že bychom měli zdůrazňovat tu dichotomii mezi tím, jestli děláme pro sebe nebo pro druhé. Myslím si, že lidi dělají dobré skutky na základě nějakých emocí, které máme částečně evolučně dané a částečně jsou v nás jako hodně kulturně, sociálně posílené. A na základě toho my se na jedné straně jako rozhodneme udělat nějaký dobrý skutek, ale jako máme z toho potom nějaké emocionální potěšení, takže jako myslím si, že to jako děláme částečně kvůli sobě, ale jako neznamená to, že by tím ta pomoc byla nějaká horší nebo že by to nějak snižovalo. My se k tomu pochopitelně i dále dostaneme, každopádně zajímá mě odpověď i Terezy Jurečkové. Já teda dělám dobré skutky, protože věřím, že jako to, co my dáme našemu okolí, takže to se nám zase taky vrátí, takže že to je vlastně takový koloběh. Takže otázka, jestli to fakt funguje, já věřím, že jo. Jak by odpověděla Markéta Kutilová na tu otázku, jestli děláme dobré skutky hlavně kvůli sobě? Já jsem přesvědčená o tom, že jo, že někde uvnitř nás věříme v jakési vesmírné zrcadlo nebo v nějakou vyšší moc. Že prostě věříme, že každý dobrý skutek se nám v dobrém také vrátí. Lukáš Curilo. Tak já se domnívám, že dělat dobré skutky je taková přirozená povaha každého člověka, že je to v podstatě v nás a že nás to naplňuje radostí a nějakým vnitřním dobrým pocitem, že něco dobrého děláme. A Jiří Ježek? No já s tím samozřejmě souhlasím. Já si myslím, že není nic špatného na tom, když děláme dobré skutky i sami pro sebe, protože
to můžeme vnímat jako nějakou pozitivní emoci, jako nějaký krásný zážitek, když někomu pomůžeme, který nám v dnešní době tyhle ty pozitivní zážitky chybí. Takže i to dělat z toho důvodu, že sami sobě chceme přivodit nějakou hezkou emoci a na tom podle mě není nic špatného. No a když, pane Ježku, tedy s dovolením zůstanu rovnou u vás, tak kdy vy jste se vlastně rozhodl, že začnete i pomáhat? Vy jste úspěšný paralympionik, několikanásobný mistr světa, tak kdy u vás nastal ten moment, kdy jste si řekl, začnu v uvozovkách i využívat toho, že mám prostě handicap po úrazu a že to přetavím i v nějakou konkrétní pomoc? Tak já jsem v první řadě ze začátku, jak v ten moment, kdy jsem v 11 letech přišel o nohu, tak i potom, kdy jsem se rozhodl, že se budu věnovat sportu, tak jsem v těchto obou případech potřeboval, aby mi spousta lidí pomáhalo. A ta pomoc byla významná a rozhodující v tom, že jsem v tom sportu pak, anebo i v životě ten úraz překonal, že jsem v tomhletom uspěl. A v momentě, kdy jsem zjistil, že já sám už jsem dosáhl vlastně toho, co jsem od toho sportu a vůbec od toho života chtěl dosáhnout, tak je čas tu pomoc nějakým způsobem vracet. A mám z toho možná ještě větší radost než z těch vlastních úspěchů, protože mi to přineslo vlastně dvojitý zážitek, ta pomoc. A nastal u vás opravdu nějaký jeden konkrétní moment, kdy se to ve vás zlomilo, že jste si řekl, musím to začít vracet, nebo chci to začít vracet a začal jste to vracet, anebo to byl pozvolnější proces? Já si myslím, že konkrétní moment si asi nevybavím, ale byly momenty, kdy poprvé jsem pochopil, že to, co dělám, může někomu nějakým způsobem pomoct, může někomu změnit život tím, že mi ty lidi to sami začali psát, že to, co dělám, já jim pomáhá dát nějaký pozitivní impuls do jejich vlastního života a v ten moment jsem si uvědomil, že tohle je ještě víc, co mě na tom baví, než ty vlastní úspěchy sportovní. Terezo, společnost Pragulik se věnuje tomu, že vlastně zprostředkovává průvodcovství lidí bez domova, kteří provádějí turisty anebo místní prostě po místech tak, jak je vidí oni, kde ve vás vznikl ten impuls pomáhat právě lidem bez domova a zrovna touto formou dát jim vlastně práci a umožnit jim být průvodci. No to byla úplná náhoda, takže vlastně já jsem se dostala nějak jako k téhleté oblasti, neziskové oblasti, tím, že jsem šla studovat vysokou školu, bakaláře. A já jsem vlastně předtím k tomu neměla zas tak nějaký velký vztah. A i to téma bezdomovectví vlastně přišlo úplně náhodně. Když jsme s kamarády, tenkrát jsme nastoupili na magistra a vymýšleli jsme vlastně projekt, který bychom mohli udělat vlastně jako sociální podnikání. To znamená nějakou myšlenku novou, kterou bychom mohli dělat tak, aby si i finančně sama mohla vydělat. A vlastně tenkrát s kamarády vznikl ten nápad na to dělat Pragulik, tedy že lidé bez domova, kteří znají to město a mají tuhle tu unikátní vlastně znalost, tak ji můžou sdílet s ostatními lidmi a dělat takhle průvodce po městě. Takže zatím nebylo vlastně nic konkrétního. Byla jste inspirována někde v zahraničí, nebo to byl opravdu nápad, který přišel, jak se říká, z hůry? To byl fakt nápad, když jsme fakt stáli venku prostě s kamarády, já a dva moji spolužáci a bavili jsme se prostě o tom, co vidíme kolem sebe. Kolem nás bylo spoustu lidí bez domova, věděli jsme, že v tom městě nám tak jako, my jsme tam zrovna přijeli, přistěhovali jsme se, že nám tam jako chybí, že my ho vlastně vůbec neznáme. A pak vlastně jsme tohleto spojili a kamarád v jeden moment prostě řekl, hele, tak prostě co, kdyby ti lidé bez domova mohli provázet a bylo to, takže takhle můžou taky vznikat nápady. A jak jste si řekli, nebo jak to vzniklo, že nebudete v uvozovkách jenom pomáhat, že to nebude jenom nějaká dobročinnost nebo charita, ale že z toho konceptu vlastně uděláte i ten projekt sociálního podnikání, jak jste to zmínila, že prostě ta dobročinnost může být i pro vás zdrojem obživy a nemyslím to nějak zle, naopak, biznesem. Mm-hmm. A my si na tom právě jako zakládáme, protože já si myslím, že tady musí a vznikají i organizace, které vlastně mohou nacházet nějaké modely, které
vlastně jako jsou to organizace, které dělají dobro, ale nemusí vždycky používat ten model, že získávají jenom peníze od státu, ale právě jako kombinují ty zdroje financování. A Pragu Lig je extrémní v tom, že my si vlastně 100% vyděláme sami. To znamená, že my jsme závisí jenom na tom, co vy jako zákazníci nám zaplatíte za ty prohlídky. A tak můžeme vlastně dělat úplně to, co nás baví, máme v tom naprostou volnost a chceme ukázat, že i takhle to jde dělat. A, čili vás to jenom, pardon, motivuje dělat jako, to, co nejlépe a pomáhá co nejvíce, protože vy potom z toho máte více peněz. Přesně. To je ta nejlepší motivace. No, ta motivace je v tom, že my vidíme, jaký dopad to má na ty naše zaměstnance, kteří jako opravdu profesně a rostou a rozvíjí se prostě jako osobnosti. Zároveň vidíme ty zákazníky, kteří na ty prohlídky chodí a kteří prostě denně postují a píšou nám prostě nám, jako na sociálních sítích, jaký to v nich vyvolalo prostě dojem. A zároveň my prostě vidíme, ty zákazníci to kupují, oni jsou ochotní za tu službu zaplatit a že to prostě celé funguje jako celek. A tím my můžeme prostě růst a fungovat dál, takže jako je to možné. Říká v rámci Veřejné debaty Plusu živě vysílané z Pardubic Tereza Jurečková. Markéta Kutilová, která je naším dalším hostem, tak nejenom, že je novinářka, publicistka, ale působila také jako humanitární pracovnice na několika zahraničních misích. Tak mě zajímá, jaká vaše byla motivace odjet do nebezpečných vzdálených oblastí, kde je třeba i válka, a začít pomáhat přímo tam. A podle čeho jste si vybírala, kam třeba pojedete? Já jsem cítila po nějaké době práce v Lidových novinách určitou frustraci, že jsem neviděla konkrétní výsledky své práce, protože jsem měla takové to mladické nadšení, že budu měnit svět. A když jsem potom odjela do Íránu, kde bylo zemětřesení ve městě Bám, kde zemřelo 40 tisíc lidí a byla jsem oslovená Člověkem v tísni, jestli tam nechci zůstat pracovat jako dobrovolnice, tak jsem v podstatě neváhala ani minutu a odešla jsem z toho novinářského světa, zůstala jsem s Člověkem v tísni 6 let. Poté jsem zakládala i misi na pomoc znásilněným ženám a dětem v Kongu, ale poté jsem se vrátila zpátky k novinařině. Nicméně ta pomoc, ta potřeba pomáhat ve mně zůstala velmi silně zakotvená, takže když jsme s Lenkou Klicperovou, s mojí kolegyní, začali jezdit do válečných oblastí v Sýrii, tak jedna z prvních věcí, které jsme udělali, tak bylo, že jsme založili sbírku na pomoc lidem v Sýrii, kterou jsme pojmenovali SOS Kobani. A byla to veřejná sbírka v České republice, napsali jsme dvě knihy, jejich výtěžek jsme dali na tu sbírku a během chvíle jsme byli schopni vybrat téměř 1,5 milionu korun a dnes tam máme jednu velkou školu, kterou jsme znovu postavili, chodí do ní 300 dětí a podporujeme vlastně ty nejvíc potřební děti ve válkou zmítané Sýrii. No, vy jste zmínila několik oblastí, kde jste působila, kde jste pomáhala. Tak jaký je ten klíč? Podle čeho jste se rozhodla, že budete zrovna pomáhat v té konkrétní zemi, na tom konkrétním místě, když v Česku, ale i v zahraničí je spousta oblastí a spousta problémů, kde lidé potřebují naši pomoc? Já se už téměř 20 let života pohybuji v zahraničí, v různých právě konfliktních zemích, v zemích takzvaně rozvojových. A tam přece jenom Ta chudoba těch místních lidí je nesrovnatelně větší než chudoba lidí v Česku, kde přece jenom každý tak nějak má co jíst. Ale tam, když potom jste tváří v tvář dětem, který nemají co jíst, ženy, které jsou znásilněný a potřebují lékařskou operaci, protože neudrží moč a stolici, a nebo dětem, který prostě nemůžou vůbec chodit do školy, protože na jejich školu dopadla raketa, tak já mám víc potřebu soustředit svoji pomoc do zahraničí, čímž vůbec nechci říct, že ta pomoc soustředěná do Česka je o něco horší, ale každý přece pomáháme podle svých možností a zájmu. Pochopitelně, já jsem se ptal na tu motivaci, jak to vzniklo, a k tomu, co jste naznačila, tak se beze sporu dostaneme za pár minut v tom druhém bloku. Moje další otázka směřuje na Lukáše Curila, který je ředitelem Charity Česká republika, a vlastně budu parafrázovat trochu to, na co jsem se ptal Markéty Kutilové, podle čeho si Charita České republiky vybírá, komu a jak a kdy pomůže, protože na vás musí směřovat spousta žádostí o pomoc. Tak jaký je u vás ten klíč, jaká jsou ta kritéria? Tak já si myslím, že kritériem je ta potřebnost
ať už jste v zemi nebo v tom regionu v České republice, že to není o tom, že bychom někde sedli a vymysleli si, budeme pomáhat seniorům nebo handicapovaným, ale vzhledem k tomu, že Charita Česká republika má 350 poboček v rámci republiky a každá ta pobočka má určitým způsobem své autonomii, tak identifikuje problémy v daném regionu, v daném městě a tam, kde je potřeba, a tak pomáhá a získává na to finanční prostředky, tak aby tu pomoc mohl efektivně dělat. Co se týká zahraničí, tam je to samozřejmě složitější, protože musíte sehnat partnery v té dané zemi, musíte sehnat i finanční prostředky na podporu třeba těch misí. A i když dneska působíme ve 29 zemí světa, tak je to zase, kde na základě té potřeby od těch zemí, buď je to následek nějaké právě katastrofy, válečného konfliktu, přírodní katastrofy, nebo je tam trvalá rozvojová pomoc právě těch chudších zemích, co se týká oblasti vzdělávání, zemědělství, zdravotní péče a podobně. Takže je to identifikace ze spod, nikoli z vrchu. Petr Svatoň působí ve Spolku pro efektivní altruismus, je dalším hostem Veřejné debaty Plusu. Tak mě zajímá, my jsme tady slyšeli několik příběhů nebo různých zkušeností, různých motivací. Dá se říci, co je to nejlepší, když člověk pomáhá, jaká je ta nejlepší motivace a kdy potom ta pomoc je, nechci říct úplně nejefektivnější, ale možná nejúčinnější, nejadresnější? Tak nás jako efektivní altruisty zajímá právě to, jak jste naznačoval, jakoby, jak se dá s omezenými zdroji co nejvíce nejefektivněji pomoci. No tak my jako věříme, že nejlepší je, pokud dokážete ten dopad třeba nějaké darované částky pro nějakou organizaci změřit, čímž se vlastně zabývá organizace GIFOL ze Spojených států, která působí v rámci našeho hnutí, které je mezinárodní, a tady ta organizace vyloženě se ptá Charity třeba, jaké mají rozpočty, na jaké programy to dávají a jestli nějak sledují a měří ty výsledky. No a podle toho, co jim ty Charity řeknou, tak oni potom zveřejní ty, které z toho vyšly jako nejlepší, a ty potom my třeba propagujeme a jako říkáme, že třeba tohle jsou organizace, které podle nás jako i s malou částkou dokáží hodně pomoct. A my třeba přispíváme. Funguje nějaký vzor, nějaký recept na to, jak to dělat nejlépe, aby právě s co nejmenšími prostředky se toho udělalo co nejvíce? No tak my si myslíme, že jako, kdybych měl říct něco obecného, což ono se jako nedá si říct nějaký jeden recept, tak ty organizace, co z toho vycházejí jako nejlepší, no jednak teda jsou, oni skoro vždycky působí v nějakých jako hodně chudých rozvojových zemích, protože tam je jednak nízká cenová hladina, takže ten prostě dar toho, že západního dárce tam jako koupí toho výrazně víc než třeba v Evropě, plus tam často chybí úplně základní věci, jako nějaká zdravotní péče, která je tady běžná a které se dají docela snadno řešit. Takže to jsou jako věci, které většinou... Funguje to tak, že lidé pomáhají s nás v oblastech, kde se něco aktuálně stane, že se na vás třeba i jako na Charitu obracejí lidé s tím, že slyšeli o nějaké katastrofě ve zprávách a že chtějí pomoci na tu konkrétní věc? Tak určitě ten emocionální dopad záběru z nějaké katastrofy v lidech vyvolává určitou sounáležitost a snahu pomoci, a myslím si, že nejsme sama organizace Charita, ale organizace, které na tuto poptávku v vozovkách pomoci reagují a snaží se zprostředkovat tu pomoc konkrétní profesionální dané zemi. Ale nedával by to do kontrastu, protože pak je dlouhodobá pomoc, třeba adopce na dálku, kde dlouhodobě lidé pomáhají třeba menší částkou a zajímají se třeba o vývoj toho dítěte, zajímají se o vývoj dané zemi a ten altruismus se třeba projevuje dlouhodobě, ne možná tak velkou částkou, ale zase dlouhodobějším projektem. Takže si myslím, že každý ten člověk je trošku nastavený jinak, někoho dojmou ty emoce a chce reagovat okamžitě, někdo chce vidět dlouhodobý efekt a provází toho člověka vlastně celým životem, vlastně od mládí až do nějaké dospělosti. Vy nějak měříte tu efektivitu té pomoci, jako to mluvil před chvílí třeba Petr Svatoň, že měří to, z kolika prostředky se dá v uvozovkách napáchat, kolik pomoci? Tak takové měřítko skutečně nemáme. My se snažíme udělat to, abychom minimalizovali náklady spojené s tou danou péčí nebo s tou danou starostí. A my se pohybujeme v podstatě v té režijní náklady kolem 5-7% a všechno ostatní jde napřímo pomoct těm lidem. To nás zajímá. Ale jestli to je efektivní, neefektivní, víte,
Ono to je strašně těžká otázka, jestli v některé zemi máte náklad vysoký, protože ty vzdálenosti jsou obrovské, ty náklady třeba na transport jsou veliké, ale pomůže těm lidem jako třeba jiná organizace, kde třeba máte jinou zemi, kde je organizací 15, ta efektivita, ta rentabilnost relativně je daleko třeba efektivnější, ale zase ta pomoc může být diverzifikována mezi jiné organizace, takže ono to je těžké. A podobné to je i v České republice de facto. Jestli pomáháte dvěma babičkám na venkově, kterou jinou péči nemají, tak ta péče je samozřejmě daleko nákladnější, než když pomáháte ve městě a když to řeknu úplně lidově a syrově a objedete 4 baráky, kde máte seniory. To znamená, že jak chcete poměřovat efektivitu sestřičky na venkově a ve městě, tak ono to funguje takhle při každé péči, takže člověk se na to musí podívat i z pohledu té potřebnosti a z pohledu té efektivity, ale v průměru říkám, do těch 5-7% jsou režii a zbytek vlastně se dostává tomu klientovi nebo respektive tomu potřebnému. Jiří, vy jste se rozhodl pomáhat sportem a pomáhat lidem, kterým se stalo něco podobného jako vám, že tedy došlo k nějakému úrazu a třeba přišli o nohu podobně jako vy, nebo jaká je ta vaše oblast, ve které vy nejvíce pomáháte? Pro mě je ta role daná tou vlastní životní zkušeností, takže já se nejvíc snažím pomáhat lidem, kteří mě osloví, třeba jejich příbuzní nebo oni sami, a řeší podobnou situaci, jako jsem řešil já třeba. A v tom vidím jakoby tu svoji roli a na druhou stranu do toho širšího publika se snažím spíš působit nějakou pozitivní energií a vlastně tím, že se snažím použít ten svůj příběh k tomu, abych třeba podpořil nějaký projekt lidí, kteří už se rozhodli v některým směrem pomáhat a nejsou organizovanou skupinou a třeba mají menší mediální dopad, takže se jim snažím třeba zajistit nějakou pozornost tomu jejich projektu a sám se na tom projektu podílím. Já si myslím, že pro mě ta role je v tom, že dávám tu svoji vlastní energii a ten svůj vlastní čas právě těm lidem, kteří se sami rozhodli už pomáhat a třeba ještě nejsou tak velkou organizací, aby jim byla třeba dána nějaká větší pozornost. Takže i v tomhletom směru se snažím pomáhat. Ale těch věcí je spousta a já těžko řeknu nějaký model, protože ten model ani nemám. Čili se rozhodujete snažím individuálně snažím na základě se, konkrétních Přesně, snažím případů. Se reagovat na ty konkrétní potřeby těch lidí, kteří se mi ozvou. Říká Jiří Ježek, 6-násobný paralympijský vítěz. Ještě mě zajímá otázka na Markétu Kutilovou, jestli vlastně nejsme přehlceni vůbec charitama, dobročinností, různými organizacemi, které se věnují těmto věcem. No, to je zajímavá otázka. Ono jednak záleží na té oblasti, o níž se budeme bavit, a jednak i na tom tématu, o níž se budeme bavit, protože jsou, já tomu říkám taková sexy témata, že když se nějaké téma hodně popularizuje v médiích, hodně se o něm mluví, lidí je tím zasaženo, tak samozřejmě každý chce v této oblasti pomáhat. Já uvedu takový malý příklad, například když jsem přijela v roce 2007 poprvé do Demokratické republiky Kongo, do oblasti, kde bylo 200 tisíc znásilněných žen a dětí, tak tam bylo organizací, které jim pomáhaly jako šafránu. A poté tam začalo přijíždět víc a víc médií, začalo se o tom víc mluvit, začali donoři na to dávat více peněz a během několika let tam byly de facto desítky až stovky organizací, které začaly těmto ženám pomáhat. A například, když bylo zemětřesení na Haiti, které mělo obrovskou publicitu v médiích, tak já jsem tam také hnedka odjela po zemětřesení, tenkrát s Člověkem v tísni, tak tam během jednoho týdne přijelo 2000 humanitárních organizací pomáhat. Čili ta medializace pomáhá je prostě zásadní, toho problému. Je úplně zásadní, prostě novináři mají docela zásadní podíl na tom, kam a jak nějaké peníze půjdou. K tomu se taky dostaneme v další části. Já mám v ruce přenosný mikrofon a poprvé se obracím na publikum, které dorazilo na zámek v Pardubicích. Jestli se někdo má tu odvahu jako první zapojit do přímého přenosu do veřejné debaty Českého rozhlasu Plus a jestli chce něco doplnit právě k tomu tématu, jestli děláme dobré skutky hlavně kvůli sobě.
Já mám před sebou i výsledky té anketní otázky. Na Facebooku 2/3 našich fanoušků a sledovatelů odpověděli, že ano. Na Twitteru je ten poměr ještě výraznější. Tam 84% našich sledovatelů na sociální síti Twitter odpovědělo, že ano, že děláme dobré skutky hlavně kvůli sobě. A tady v sále je to víceméně úplně vyrovnané. 53% se vyslovilo pro ano, 47% pro ne. Takže jdu s mikrofonem mezi publikum tady v sále a ptám se, jestli někdo má nějaký dotaz nebo komentář k tomu tématu. Pokud ne, tak tady využiju, že tady máme lidi, kteří nám psali už na Facebooku, že za námi přijdou, tak se zeptám vás, jestli vy třeba, když pomáháte, děláte dobrý skutek, jestli to děláte hlavně kvůli sobě, nebo jaká je ta vaše motivace? Tak já si myslím, že nějaká část jako mého já určitě to dělá kvůli tomu egu a z toho důvodu, abych měl osobně radost toho, že někomu pomůžu a že to má nějaký smysl, takže rozhodně ano, myslím si, že ego v tom hraje roli. Děkuju za vaši odpověď. Já jsem vás varoval, že pokud se nebudete ptát, že vás budu vyvolávat, takže se znovu dívám do publika, jestli není ještě někdo, kdo by se chtěl zapojit. Ano, máme dotaz ve druhé řadě. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Já si myslím, že ano, mě otázka překvapila, ale uvědomil jsem si, že i kvůli sobě dělám toto nebo případně dobré skutky. Je to taková odpověď. Dostali jsme všichni dar z hůry, dar od lékařů, od rodičů, od hodně lidí, kteří nám pomáhali v životě, tak jako o tom mluvil Jiří Ježek. A já jsem se několikrát rozsekal na kole a žiju vlastně jenom díky několika lidem a během cest učím zeměpis, takže po světě vidím, jak se v Iránu neviděl jsem věci jako Markéta Kotilová, nebyl jsem v Kongu, ale viděl jsem, stávám se během let bezdomovcem v létě, takže snažím se pomáhat tímto způsobem, nechci o tom mluvit, ale spíš je to taková reakce, čili odpověď dostal jsem a dávám dál a dělám to ano i kvůli sobě, ačkoliv to není samozřejmě primárně, ale musím nějakým způsobem tady zanechat po sobě stopy a než odejdu, tak chci, aby tady nějakým v dobrém smyslu něco zůstalo. A díky moc, můžu se vás zeptat ještě, jak vy jste odpověděl na tu anketní otázku? Přemýšlel jsem, nejdřív jsem spíš jakoby, chtěl odpovědět jakoby správně ne, ale pak jsem si uvědomil, že dělám to i kvůli sobě, čili převážilo ano. Ale díky. Samozřejmě nejenom kvůli sobě a nejenom kvůli nám, rozumím. Ale také. Ale díky moc za vaši odpověď a za váš komentář. Dívám se ještě jednou do publika, jestli máme ještě někoho odvážného, kdo se chce zapojit. Ano, jdu za vámi s přenosným mikrofonem. Jsme na zámku v Pardubicích, odkud vysíláme veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Dobrý večer. Dobrý večer, Hana Hostinská. Já mám dotaz, který je tak jako volně navazuje, asi možná na paní Kutilovou. Jak vnímáte charitu, která je používaná jako politický nástroj? Dáváme peníze zemím, které hrají podle našich not. Děláme to kvůli sobě, nebo to děláme kvůli nim? Děkujeme za otázku a poprosím rovnou Markétu Kutilovou, jestli se ujme odpovědi. Není to snadná otázka? Není, no, a je to hodně citlivé téma. Já to vnímám velmi vyhroceně například v Sýrii, kde je mezi sebou spousta znepřátelených stran a každá z těchto stran má nějaké strany, které ji zase podporují a tam se třeba velká část těch organizací, které tam pomáhají, staly určitým politickým nástrojem, protože závisí na penězích určitých dárců a ti dárci jsou nějakým způsobem zapleteni do toho vojenského konfliktu a mají svoje určité cíle v té zemi. Takže když budu konkrétní, tak například jeden z velkých dárců pro charity v Sýrii je třeba Saudská Arábie nebo Katar a tyhle země podporují povstalecké skupiny bojující proti režimu Bašára Asada. To znamená, že pokud vy jste charita, nějaká organizace, která dostává peníze od Saudské Arábie nebo Kataru, což jsou obrovské peníze, tak musíte pomáhat pouze na územích, která jsou pod kontrolou povstalců a nemůžete pomáhat třeba lidem, kteří žijou na území režimu Bašára Asada. Takže je to jenom konkrétní příklad, ale velmi často se stává, že nevládní organizace se mohou stát politickým nástrojem právě skrz ty peníze svých dárců, který skrz ty nevládní organizace vlastně prosazují nějaké svoje cíle. A jedna z organizací, která třeba nepřijímá vůbec jakoby státní peníze, tak jsou Lékaři bez hranic, to asi všichni víme, kteří se právě chtěli vyhnout tomu, aby se stali politickým nástrojem.
Lukáš Cudelo souhlasně přikyvoval při slovech Markéty Kutilové. Chcete doplnit zkušenost České charity? Tak já bych chtěl upřesnit, mluvím o charitě pořád, tak odlišíme charitu Česká republika jako instituci a charitu jako obecný termín. Charitu s velkým ch a s malým ch. Je to docela těžká věc i pro nás i v jiných oblastech, takže za charitu můžu říct, že žádnou politickou charitu jsme nikdy nedělali a dělat nebudeme. A i když jsme katolická organizace, tak už preambulí máme, že pomáháme bez výhradu všem, ať už to jsou muslimové, židé, arabové, nám je to úplně jedno. A pokud vím, a zmiňovali jsme dané oblasti, tak působíme v Syrii, v Jordánsku, v Iráku a nikdy jsme nebyli nástrojem žádných donátorů nepřátelných stran. A pomáháme skutečně dárcům na základě dárců České republiky, na základě samozřejmě podpory ministerstva zahraničí, které pomáhá a samozřejmě ruských projektů a dalších partnerů, protože charita má tu výhodu, že je mezinárodní organizací, druhou největší na světě a máme partnery v rámci třeba Francie, Anglie, Německa a kumulujeme prostředky tak, abychom efektivně pomáhali. Říká Lukáš Cudelo, poprosím jenom o velmi stručnou reakci Jiřího Ješka a pak se přesuneme k dalšímu bloku. No já tuto otázku, která tady visí, vlastně můžu ještě vrátit zpátky do toho osobního hlediska, jestli pomáháme a je dobře, když pomáháme sami kvůli sobě, jestli to děláme pro svůj vlastní dobrý pocit nebo proto, aby jsme si zvedli nějaký kredit ve společnosti uměle. A tam už je to potom jakoby diskutabilní. Protože to asi těžko změříme, ale minimálně třeba z vaší zkušenosti nebo s lidmi, se kterými se setkáváte, máte odpověď na tu otázku, kterou jste položil? No spíš mám občas jakoby pocit, že někteří lidé pomáhají jenom proto, aby mohli třeba na sociálních sítích tu svoji pomoc personifikovat a vlastně ukázat, že jakoby si s tím zlepšovat uměle karmu, což už může být trošku diskutabilní, když tam není ten zájem vlastně úplně osobní a čistý. A pak je zase otázka, jestli je to špatně, jestli jakákoliv motivace, která vede k pomoci, vlastně není pozitivní, když se to dám na Facebook, jestli to není dobře. Přesně tak, protože zase naopak, pokud i tím letím někdo pomůže a udělá dobrou věc, tak ať se tím třeba chlubí. Terezo, setkáváte se vy třeba s tím, že lidé vám říkají, my chceme podpořit a pomoci lidem bez domova, protože i nám se může stát, že skončíme na ulici? Jo, nám se to stává hodně často, já jsem právě překvapená z toho, kolik lidí reaguje na téma bezdomovectví, především pokud se ochladí, tak vždycky v říjnu, v listopadu, v prosinci vidíme ten nárůst lidí, kteří chtějí pomoct, moc neví jak. A hlavně je to hrozně jednoduché věci, třeba darování oblečení, darování jídla. A my se snažíme, protože nám přijde hrozně blbý, když tady musí být nějaké organizace, které jako tu pomoc ještě zprostředkovávají. Takže my se snažíme vždycky, aby to ti lidi mohli dělat napřímo. A otevřeli jsme třeba veřejnou šatní skříň, Dobroskříň, která je teda v Praze, ale podobné projekty bychom chtěli právě replikovat i v dalších městech. A to je vlastně místo, kam vy můžete donést oblečení, které už nepoužívá, tak kdokoliv si ho může odnést. Takže je to prostě veřejné místo, takže vy nemusíte ty věci vzít, donést je na charitu, tam je oni je nějak, že jo, tam přerozdělí a potom zase předají těm lidem bez domova. Přesně tak. Říká Tereza Jurečková v rámci veřejné debaty Českého rozhlasu Plus, kterou vysíláme živě ze zámku v Pardubicích. Jdeme ke druhé otázce, ke druhému bloku. Druhá otázka zní, pomáháme více cizím než blízkým? Posloucháte Veřejnou debatu Plus, tentokrát z Pardubic. No a přímo pro Veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus se vyjádřil Petr Trbohlav, vedoucí mise organizace Člověk v tísni přímo z Barmy, a odpověděl nám na otázku, jak Člověk v tísni pomáhá přímo na místě. Člověk v tísni v Barmě poskytuje humanitární pomoc obětem ozbrojených konfliktů, etnických konfliktů, nebo obětem přírodních katastrof, a to ať už formou potravinové pomoci, přístupu ke vzdělání, obnovy obživy. Dále podporujeme občanskou společnost v tom, aby byla schopná vést efektivní dialog s vládou ohledně důležitých otázek a podporujeme sociálně právní ochranu dětí, nebo se snažíme přivést lidi z různých etnických a náboženských komunit k sobě a překonat tu zášť, kterou vůči sobě aktuálně mají.
organizace Člověk v tísni přímo v Barmě Petr Drbohlav. Anketní otázka pro naše hosty. Myslíte si, že pomáháme více cizím než blízkým? A začnu u Markéty Kutilové. Poprosím jenom velmi stručně o odpověď. Ideálně ano, ne. Nebo můžete jednu větu, dobře. Povolím vám jednu větu. Ano. Díky. Petr Svatoň? Já si myslím, že fakticky lidé pomáhají spíš blízkým. Tak jsme jedna jedna vyrovnaní. Tereza Jurečková? Spíš asi cizím. Tak 2-1 pro cizí. Lukáš Curilo? No tak, teď trošku splývají mi ty odpovědi. Ptáte se, jestli organizace pomáhá mimo republiku, na republice, nebo cizím a příbuzným? No, ono je to právě tak koncipováno, no, že si z toho můžete vybrat vlastně obě takže varianty. Takže základ Česká republika, můžu říct, že především pomáháme v České republice. Co se týká samozřejmě osobních vztahů, tak pomáháme si myslím přirozeně blízkým, protože je známe a víme o jejich potřebách. Čili vy byste nám vyrovnal ten poměr 2-2 a Jiří Ježek má ten rozhodující míček, jak to rozhodnete? Já si myslím, že lidé pomáhají tam, co je jim blízké. Může to být i v zahraničí. Jasně. Tak někdo konkrétní. Vezmu to tak, že většinově byste odpověděli na to, že pomáháme více blízkým než cizím. Každopádně, když jsme se ptali našich fanoušků a sledovatelů na sociálních sítích i publika tady v sále na zámku v Pardubicích, tak tam převažují odpovědi, že ne, že nepomáháme více cizím než blízkým, čili v podstatě totožně jako vy, ale ty poměry se různí na Facebooku, to je skoro 80%, konkrétně 78% lidí, kteří odpověděli, že ne. Na Twitteru je to vyrovnanější, 58% pro ne a tady v sále 2/5, že ano a 3/5, že ne. Čili i publikum v sále, i publikum na sociálních sítích, i naši hosté se spíše s drobnými rozdíly shodli na tom, že pomáháme více blízkým než cizím. Tak pane Curilo, zajímá mě, na co jsou lidé nejochotnější pomáhat? Je něco v uvozovkách, co zaručeně funguje? Tak už v té první třetině tady padlo, že jsou určitá sexy témata, které samozřejmě lákají i donátory. Jako nechci nějakou skupinu jakoby preferovat, ale samozřejmě lidé chtějí pomoci handicapovaným dětem, to je takové téma velmi citlivé. Dnes v kurzu v podstatě je i hospicová péče, protože o tom mluví ty představitelé státu a podobně. Zase na tom druhém protipólu, jestli můžu říci, jsou lidé s psychickými poruchami, které jim pomáhat moc lidí nechtějí, protože mají z ní strach, dokonce nechtějí ty zařízení mít v blízkosti svých domovů a když něco takového zřizujeme, tak jsou protesty a hází nám klacky pod nohy. Takže je to samozřejmě individuální, ale asi ty dvě bipolární témata nebo respektive priority by asi věděl. Otázka na Petra Svatoně, jestli podle efektivního altruismu je nějaké téma, nějaká oblast, která v uvozovkách zaručeně funguje? Tak nevím, jestli je nějaká oblast, která zaručeně funguje, ale já bych navázal na to, co říkali kolegové, že určitě si taky myslím, že jsou nějaká témata, která jsou více sexy a která jsou jakoby méně přitažlivá. A my si myslíme, že jako často je fakticky pravda, že témata, která jsou třeba důležitá, ale jakoby tolik nepůsobí na emoce, nebo třeba ta nemáte nějakou oběť, která by ve vás jako na první pohled vyvolávala tolik soucitu, tak jsou často zanedbávána a tím, že jsou zanedbávána, tak třeba nějaký dar na to může mít jako větší mezní dopad, než kdybyste třeba dali peníze na něco, na co přispívá strašně moc lidí. Třeba jako co zjišťujeme, že jedna z nejefektivnějších typů jako humanitární pomoci se týká prostě odstraňování nějakých střevních parazitů v rozvojových zemích, protože to je prostě úplně odporné téma, kterým se nikdo nechce zabývat, ale jako hrozně levně se to dá řešit a dá se tím pomoct hodně lidem. No a jsou lidé ochotní pomáhat na tyto vlastně věci, které jsou závažné, které jsou vlastně hrozně smutné, ale na druhou stranu neúplně vizuálně atraktivní? No tak právě, že moc ne, a tím, že ty témata jsou zanedbaná, tak my se snažíme propagovat. Aby právě lidé nezavírali oči před tím, co nemusí působit v uvozovkách PR-ově dobře. Jo, ano. Pane Ježku, je pro vás těžké hledat pomoc, jako, nebo bylo pro vás těžké jako pro handicapovaného mladého muže? Podle mě strašně záleží na tom osobním nasazení toho člověka, který si o tu pomoc říká. A na druhé straně komu si o tu pomoc říká, protože vždycky je určitá skupina lidí, která je ochotná pomáhat třeba těm mainstreamovým tématům, jako jsou právě handicapovaní sportovci. A je pravda, že mi několikrát do roka se ozývají manažeři velkých firm, že by chtěli pomoct některému z handicapovaných sportovců. A teď budu trošku třeba
šlapat do vlastního hnízda, ale já si myslím, že třeba handicapovaní sportovci jsou poměrně dobře zabezpečení v České republice a že je potřeba hledat ty témata jinde a že se stačí ohlídnout nebo rozhlídnout ve vlastní vesnici, ve vlastním městě, jestli tam není třeba nějaká maminka samoživitelka, která je na hranici sociálního minima, ne vlastní vinou a hledat ty témata, které nejsou úplně zajímavý, přesně jak to tady už několikrát zaznělo. A jenom pardon, že vám vstupuji do řeči, ale vám musí neuvěřitelně pomáhat, a teď zase nemyslím to nikterak špatně, právě naopak, třeba paralympiáda. Vy jste šestinásobný paralympijský vítěz, dokázal jste neuvěřitelné sportovní věci i přes vás handicap, ale to musí být lidově řečeno hodně dobrá reklama, když zvítězíte šestkrát na paralympiádě. No nejenom pro mě, já si myslím, že pro ten sport handicapovaných, nebo vůbec pro handicapovanou společnost u nás v republice je ten sport a paralympijské hnutí vlastně tím hlavním tématem, čím je tahle ta problematika známá. Protože v minulém režimu se třeba o lidech s handicapem vůbec nemluvilo a ve stejný moment, kdy došlo ke změně režimu tady a začalo se víc mluvit o paralympijském hnutí, tak se začalo víc mluvit i o tom handicapu jako samotném, o tom, jak žijí vozíčkáři, jaká je potřeba vybavenost protézami pro lidi, kteří přišli o nohu nebo o ruku. A funguje to tak, že třeba firmy se na vás obracejí s tím, že si chtějí zvýšit nějakou svoji společenskou odpovědnost a že třeba paralympionici jsou pro ně vlastně dobrým spojením, že i firmy to dokáží dobře prodat a na příběhu úspěšného paralympionika dobře právě propagovat třeba tu pomoc a tu formu pomoci? To si ani nemyslím, ale spíš je to, o čem jsem mluvil předtím, že to je ta medializace. To znamená, že ti handicapovaní sportovci díky medializaci paralympijského hnutí už mají větší možnost než jiné skupiny lidí, kteří tu pomoc možná potřebují ještě víc, ale bohužel tu medializaci nemají. A v tomhletom směru já jsem vděčný všem novinářům, kteří se věnují právě těm tématům, která nejsou úplně běžná, ale právě vyzvedávají ty věci, o kterých ta společnost neví. Ať je to v Čechách, anebo v zahraničí. Terezo, otázka na vás. Vy jste pomáhala nebo začala pomáhat právě lidem bezdomova. Setkáváte se třeba s předsudky toho, jak se lidé právě na lidi bezdomova dívají, že nechtějí se zapojit do těchto projektů, protože si myslí, že je to něco právě vizuálně neatraktivního a podobně? No, přesně, protože my jsme dlouhou dobu měli právě problém sehnat sponzory, sehnat peníze a to pro nás taky byla ta motivace, proč teda musíme si na sebe teda sami vydělat, když nám někdo jiný ty peníze nedá. Takže čili to nebyla ta sexy pomoc, nebo ta No nebyla, my jsme z toho pomoci trošku to sexy téma udělali, tím, jak jsme prostě to téma začali ukazovat v trošku jiném světle, ale ono je to opravdu bezdomovectví bylo a pořád je v Čechách vnímané jako velmi neatraktivní téma, ale přitom je to téma, které se vlastně týká každého z nás. A jak jste z toho dělali to sexy téma, aby to bylo atraktivní, aby lidé byli ochotni se zapojit a pomáhat? My jsme především udělali novou službu, takže jsme řekli, jsou tady studenti, kteří chtějí zaměstnat lidi bez domova jako průvodce po městě. Takže pro novináře tohle to bylo jako takové to, ten spínací moment, o tom musíme napsat, tím se dostalo do médií a my jsme vlastně vytvořili, nebo jsme najali tu první skupinu lidí bez domova a ukázali jsme jejich příběhy. Vlastně celé ty prohlídky a ten náš marketing je vystavený na příbězích těch lidí a takhle se to i mnohem lépe dostává prostě k veřejnosti, protože každý se může trošku identifikovat s tím člověkem a zjistí, že něco podobného se stalo mojí tetě, nebo tohle to se vlastně může stát mně, protože jsem taky podnikal a nikdy v tom podnikání nemusí něco vyjít. Otázka na Markétu Kutilovou v rámci veřejné debaty Plusu. Přednedávnem hodně hýbala českou společností i českou politikou otázka 50 syrských sirotků. Bylo to velké téma. Tak se nabízí právě ta otázka, jestli není relevantní ten argument, že bychom měli nejdříve pomoci třeba sirotkům u nás a pak se v uvozovkách zabývat sirotkami někde v zahraničí. Jak se na to díváte? No, já jsem přesvědčená o tom, že dětem, které jsou sirotky a žijí v České republice, tak je pomáháno dost. Já si myslím, že je tady hodně organizací a hodně lidí, kteří na ně pořád pořádají sbírky a mají tady všechno, co k životu potřebují. Neumím si představit, že je tady nějaké dítě, které je samo a žije ve stanu.
bez nikoho, bez jakékoliv péče nemůže chodit do školy, nemá co jíst, nemá zdravotnickou péči, takže tohle to pro mě není vůbec relativní argument, prostě není. Otázka na Petra Svatoně, dá se změřit nebo nějak vyčíslit to, jestli je právě účinnější, adresnější pomoc, která směřuje právě do vzdálenějších oblastí, nebo ta, která směřuje někam blíže, do našeho města, do našeho kraje? Tak to se takhle obecně říct nedá. Já jsem jako předtím říkal, že jako často to vychází tak, že efektivnější ta pomoc v nějakých těch chudých zemích, prostě protože tam je levno a že tam je spousta nějakých neřešených problémů, typu, že můžete lidi naočkovat a skoro nic vás to nestojí, ale jako pokud by všechno ostatní bylo stejné, tak bych jako řekl, že by byla účinnější pomoc blízko, kde jako nejsou ty náklady na to, že ta organizace tam musí dojet a tak. Markéto, setkáváte se vy třeba s předsudky nebo s nějakými negativními reakcemi, že jezdíte na mise do zahraničí, že pomáháte lidem venku a že byste se v úvozovkách měla starat hlavně o to, co máme tady my doma a jaké problémy my máme doma? Já už posledních 10 let se věnuju novinařině, takže už jakoby se nesetkávám přímo s tou reakcí na humanitární pracovníky jako takové. Nicméně, jak jsem říkala, i v rámci té novinařiny máme sbírku a pomáháme a bylo období zhruba v roce 2015, kdy vypukla migrační krize v Evropě, tak to jsme byli doslova zavaleni hejty a negativními reakcemi až nenávistnými reakcemi. Já jsem měla Facebook i e-mail, mi prostě přetíkali de facto lidmi, kteří nás za to nenáviděli, už za to, že jezdíme do Sýrie, že pomáháme Syřanům, nebo že vůbec informujeme o syrské válce, nebo se snažíme ukázat Syřany jako lidi, a ne jakožto tu valící se masu nějakých divných lidí, která chce zničit Evropu. Musím říct, že v poslední době ta vlna nenávisti hodně polevila za poslední rok. Možná to je tím, že ta uprchlická krize ustala, už se o tom tolik nemluví, není to v médiích číslo jedna, takže i ten strach možná z toho trošku opadl. A pardon, jak to bylo před tím rokem 2015, kdy ta krize opravdu kulminovala a vrcholila? No, já se vzpomínám, že když jsem třeba pracovala v Africe, což bylo ještě před tou uprchlickou krizí, tak u nás v České republice byly třeba na konkrétně Černoši vnímání hodně pozitivně. Vzpomínám si třeba na jednu moji kamarádku, která se adoptovala holčičku z Konga a na tom malém městě, kam si ji přivezla, tak všichni vnímali jako hrdinku. Ona si přivezla to malé černé dítě, to je úžasný, to je skvělý, všichni se k ní chtěli fotit. Pak přišla uprchlická krize, nějaké změny ve společnosti a najednou ta samá žena vlastně se musela odstranit profil z Facebooku, změnit telefonní číslo, změnit e-mail, protože začala dostávat vlnu nenávisti a lidé jí začali říkat, ty sem taháš ty černý, to je jedno co. Prostě vulgarismus nějaký tam. Prostě chceš nás zničit, protože sem taháš ty černochy a najednou už nebyla za hrdinku, ale najednou dostala tu negativní nálepku v té společnosti. Takže ty změny v té společnosti jsou obrovské vlivem té uprchlické krize v Česku. Pane Cudelo, dá se říci, na koho nebo na co se v uvozovkách nejhůř schánějí peníze? Myslíte u nás nebo zahraničí nebo... Mám na mysli teď vaši zkušenost, ale jestli máte nějaký příklad ze zahraničí, tak klidně jsem s ním. Tak bych možná navázal na předřečníci. Já si myslím, že aspoň jako tak, jak jsme to vnímali v rámci Charity Česká republika, ta pomoc přímo v zahraničí se s migrační vlnou a s emocemi negativními nepotkala, protože lidé to naopak jako pozitivně, že pomáháme v dané zemi. Ale téma právě třeba migrace a podpory a záchranu třeba těch migračních koridorů, lidí, kteří umírali po cestě, když migrovali, tak tam samozřejmě ta nenávist byla obrovská a proč jim pomáháme a proč je nenecháte utopit a tak dále, jim to nepatří, tam ta nenávist byla obrovská, to jsme zaznamenali i my. Takže to je třeba typické téma, na které peníze neseženete. Jo? Nevím, teda neznám žádnou organizaci, která by získala. A předtím, nebo třeba dnes? A předtím žádná migrace nebyla, takže to téma se nemuselo řešit. To je to, co jsem říkal v úvodu. Jako každá organizace profesionální, která to nemá jako skutečně mediální kampaň nebo cokoliv jiného, tak reaguje na ty potřeby. To znamená, ta potřeba tu není, tak nemá smysl si vymýšlet problém a zhánět prostředky na něco, že já to chci.
Ale když ten problém nastane, tak právě ta flexibilita těch nevládních organizací je v tom, že jsou schopni pomáhat ze dne na den. Se najít dobrovolníky, se najít nadšence a pomáhají tam, kde ten stát, než se rozhoupe, jak třeba Evropská unie, tak to 3 roky, jo, tak to už mezi tím plno lidský životu v podstatě zemřelo nebo měli zkažený život. Takže to jsou ty věci, kde ta neziskovka je schopná reagovat velmi rychle. Takže ta otázka, kde se to hůře zhání, říkal jsem, zhání se špatně třeba na psychicky narušené lidi, ano, tam se zhání velmi těžce. Také těžce se vysvětluje sponzorům, že tohle téma je velmi aktuální, že ti lidé chtějí žít svůj kvalitní život, chtějí ve společnosti, ne v ústavech. To, na to vám ty Měřínko nedá peníze. A potvrzujete to, o čem mluvila před chvíli i Tereza Jurečková, že právě třeba lidé bez domova nejsou úplně atraktivním tématem, že to může působit jako něco odpudivého, s čím vlastně ani třeba nechceme přijít do kontaktu a zavíráme předtím oči? To by mohlo potvrdit, že tahle skupina také není mainstreamová ani nějaké sexy téma. My proto jsme udělali několik kampaní právě na podporu bezdomovectví a vůbec o tom tématu a snažíme se informovat i veřejnost o tom, že skutečně dneska bezdomovce nejste, zítra můžete být a nesouvisí to vůbec s tím, jestli jste alkoholik nebo berete drogy a každý má představu, nebo celý život nepracujete a můžete si za to sám. Asi kdybychom se všichni na tom shodli, že možná polovina nebo třetina klientů byli biznismeni, podnikatelé a ty příčiny jsou úplně jiné, jo? Ztráta zaměstnání, zkrachování, exekuce, rozvod, násilí, cokoliv jiného. A když navážu na to, o čem jsme mluvili v úvodu, že Český rozhlas opět před Vánoci pomáhá projektem Ježíškova vnoučata právě seniorům, tak je to, pane Curilo, i podle vaší zkušenosti něco, kde se hůř schání pomoc a hůř podpora na lidi starší, na seniory, než třeba na děti? Tak my to slavíme hodně tady konfrontačně, jo? Děti, seniory. Myslím si, že samozřejmě je, že dítě, když vám zabrečí před televizní obrazovkou nebo na fotce, tak vzbudí jiné emoce než senior. Neříkám, že u všech lidí. A je otázka teď zase, jakou pomoc pro ty seniory děláte? Co chcete vlastně udělat? Tedy si o tom konkrétním počinu. Jo? Obecně na seniory v podstatě to je téma, které je velmi těžko uchopitelné i pro nás jako organizaci. Jo? Když už se potom bavíme o konkrétních opatřeních, že budete mít skutečně na venkově babičku, o kterou se nemá kdo starat, a díky těm finančním prostředkům tam ten sociální pracovník anebo ta sestra zajede, tak to už je konkrétní příběh, který může třeba tu obec, město nadchnout, že skutečně na to přispějí. A my takové třeba příklady máme v rámci Třikladové sbírky, která vlastně je sbírkou, kde se velká část vrací do toho regionu a tam vidíme, že na konkrétní témata se v tom regionu seženou docela snadno prostředky a jedno, že to je senior, dítě, protože ta potřeba je a ti lidé v okolí se identifikují s tou potřebou, kterou aktuálně vnímají. Říkám pro tuto chvíli Lukáš Curilo, ředitel Charity s velkým H, Charity Česká republika, v rámci veřejné debaty Českého rozhlasu Plus, kterou vysíláme živě ze zámku v Pardubicích. Já mám opět v ruce přenosný mikrofon a i v rámci tohoto bloku, ve kterém řešíme, jestli pomáháme více cizím než blízkým, tak se dívám do vyděšených tváří publika a ptám se, jestli je nějaký dotaz. A máme tady dotaz. Tak hezký dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer ještě jednou. Měl bych dotaz asi na všechny účastníky a to, jak se změnila charita nebo obecně jakoby pomoc v době nových médií, Facebooku, Twitteru, YouTube a tak dál, případně jaký je třeba boj s fake news ohledně třeba tady v tom tématu. Děkujeme za otázku. Poprosím možná Petra Svatoně, jestli můžete začít, jestli se proměňuje pomoc díky anebo kvůli novým médiím a novým technologiím. To nevím, já si myslím, že na to asi lépe odpoví ostatní účastníci, tak podle mě to jako změní ten marketing a to, jak se ta pomoc dá prezentovat a to, jako jestli nějaké fake news jsou schopné ovlivnit to, na co lidé dávají, tak myslím si, že jo, co se týče třeba těch syrských uprchlíků, tak bych řekl, že určitě, ale jako nemám odvahu k tomu říkat nic konkrétnějšího. Vy máte zkušenost s tím, že třeba lidé sdílejí zážitky z toho, když byli vedení a když je prováděli lidé bez domova, že to sdělí třeba na Facebooku nebo na Instagramu? Určitě. Technologie se hodně používají, promítá se do toho, jak lidé darují, používají platby, že jo, online, používají se různé platební terminály, nové technologie. Lidi sdílí ten obsah na sociálních sítích. Je tady spousta organizací, přes které můžete jako cílit reklamu a oni přispívají spoustu na dobré, já tady nemůžu asi říkat, že jo, konkrétní organizace. Úplně nemusíme. No, ale spousta peněz,
velkých biznisů jde na to, aby zaplatila reklamu neziskovým organizacím a podpořila ty témata, takže myslím, že v tomhle tom se to hodně posunulo. Teď je ještě na těch organizacích, aby se naučili tyhle ty nástroje taky používat, protože jinak samozřejmě budou zaostávat za těmi novějšími organizacemi, které to umí využít. Markéto Kutilová, vy jste zmínila, že jste pracovala, no, pracujete stále jako novinářka, tak jak třeba právě vaši práci i proměnili sociální sítě? Jsou nějaká témata, která fungují třeba více a jsou více sdílena, šířena právě i díky těm novým technologiím? Já jsem přesvědčena o tom, že sociální sítě mají úplně zásadní vliv i na tu pomoc a na způsoby, jakým se pomáhá a jaká témata se vůbec dostávají do popředí, protože dneska nemusíte být nějaká velká organizace, která má sídlo a bohaté donory. Můžete být úplně obyčejný člověk, který najde nějaké téma, které o kterém třeba nikdo nemluví a díky síle sociálních médií vy to zveřejníte a pokud to lidé začnou sdílet, tak během chvíle vy můžete získat velké peníze. Takový konkrétní příklad třeba v Indii, kde jsou velmi časté kyselinové útoky na ženy, tak tam jeden novinář našel příběh takové holky popálené kyselinou, on to zveřejnil na Facebooku, začali crowdfundingovou kampaň, to znamená, že kdokoliv může přispět třeba jenom $1 a oni během měsíce byli schopni vybrat třeba $1,000,000, protože to zasáhlo obrovské množství lidí, kteří o tom nikdy nevěděli právě přes ta sociální média. A jenom, pardon, že vám do toho vstoupím, ta poznámka našeho diváka, jestli se může nabalit i nějaká právě negativní zpráva nebo nějaká falešná zpráva, fake news. Jestli se může takto vybrat nějaká částka na něco, co třeba vůbec neexistuje a může to být nějaký podvod? To samozřejmě ano, protože nikdo nekontroluje obsah, který je na sociálních sítích zveřejňovaný, takže tam je tohleto riziko, spíš to funguje na tom principu, já znám tohodle člověka a proto to budu sdílet. Jo. Tady si myslím, že tohle nějak funguje. No a potom samozřejmě vy díky sociálním sítím i jakožto velká organizace jste schopen zasáhnout daleko větší množství lidí, který vám třeba přispějí peníze, i když třeba o vás nikdy předtím neslyšeli, ale najednou uvidí tu kampaň na sociálních sítích a protože to sdílí tady můj kamarád Franta, tak já tomu budu věřit a taky jim něco pošlu. Otázka na Lukáše Curila, jestli, když jí s dovolením ještě tu otázku trochu posunu, jestli dobře funguje to, že Charita České republiky je prostě známá velká organizace, že lidé vám už asi automaticky důvěřují. Nebo ne? Určitě, jenom já možná navážu na své předřečníky a trošku to vezmu z druhé strany a pak za chvíli odpovím na tu otázku. Naštěstí teda sociální média neovlivňují aspoň u nás formu pomoci. To by byla asi katastrofa. Jo, od toho jsou profesionálové a ta forma pomoci má nějak určitý charakter. Co se týká té odpovědi na vaši otázku, samozřejmě, že Charita má určitou vysokou kreditibilitu, ale zase díky tomu, že ji má, tak ji musí udržet. A ono to není tak jednoduchá záležitost, protože čím jste lepší, tak tím máte i více takových lidí, kteří vám to nepřejí. A to je možná nová věc, kterou jsme se nesetkali nikdy a v posledních letech také máme v podstatě poplašné zprávy, také nás napadají lidi. Jo. Je to v podstatě, v České republice se úspěch neodpouští. Takže to je možná nový fenomén v rámci těch sociálních sítí, který jsme ještě před pár lety vůbec neznali. Během vašich slov musím doplnit informaci pro naše posluchače, že Jiří Ježek se tvářil velmi udiveně. Tak co se vám honilo hlavou, nebo je něco, co chcete doplnit ještě k tomu, o čem mluvil Lukáš Curilo? Ne, mě překvapuje, že i takovýhle organizace čelí nějakému nepřátelství, ale když se vrátím k těm novým médiím a technologiím, tak já si myslím, že je to obrovský přínos pro třeba to finanční darování, protože třeba u nás v České republice obrovsky populární DMSky pomohly mnoha organizacím, hlavně těm, kteří umí v médiích ten svůj projekt dobře prezentovat. Ano, to je i český vynález, pokud se nepletu. Tak právě to si myslím, že je zásadní pro určitou skupinu těch neziskovek. Za druhý, ty crowdfundingové servery dneska dovolují i malinkýmu projektu si říct díky sociálním sítím o nějakou podporu na začátek jejich projektu, což je určitě strašně důležitý a právě když se zvlášť mladí umí v tomhletom orientovat a umí si o tu pomoc říct i tímhletím směrem, tak si myslím, že je to skvělá věc, jak ty technologie můžou pomoci právě i něčemu, co je tak odosobněný od těch technologií jako pomoc a charita, tak v tomhletom směru já jsem za to strašně vděčný. Dokázal byste někdo odpovědět na otázku,
kolik nebo jaké organizace se právě nabalují takto negativně na tu charitu nebo dobročinnost i právě třeba prostřednictvím sociálních sítí? Dá se to říci? Dá se to shrnout? Nebo máte nějakou konkrétní zkušenost, nějaký konkrétní příklad? Já doufám, že co nejmíň a že lidi jsou rozumní a jako pečlivě vybírají, když už se rozhodnou pomoct, pečlivě vybírají, komu tu pomoc věnují. Říká Jiří Ježek. Opět se obracím na publikum tady na zámku v Pardubicích v krásných prostorech. Jestli se v rámci druhého bloku chcete ještě zapojit, dostanete ještě příležitosti v rámci třetího bloku. Takže pokud se nezapojíte, opět vás budu vyvolávat. Pro tuto chvíli odkládám přenosný mikrofon a přecházíme ke třetímu tématu a ke třetímu bloku, který zní: může dobročinnost i škodit? Posloucháte Veřejnou debatu plus. Tentokrát z Pardubic. A na to, jestli rozvojová pomoc, nebo respektive přesně řečeno rozvojová spolupráce, kterou poskytuje Česká republika v zahraničí, může být i kontraproduktivní, jestli může někdy i škodit. A jak to udělat tak, aby ta rozvojová spolupráce byla co nejefektivnější a pomáhala co nejvíc, odpověděl pro Český rozhlas Plus náměstek ministra zahraničních věcí Martin Tlapa. Dvě otázky. Jestli humanitární spolupráce se může dělat i špatně, a druhá otázka, jak by se měla dělat nejlíp. Na tu první si myslím, že se může dělat špatně. A to je v momentě, kdy humanitární pomoc nedoputuje těm lidem, kteří skutečně potřebují, a skončí v nějakých organizacích, institucích, které takzvaně zprostředkovávají. A dobře by se měla dělat v momentě, kdy přesně víme, co vlastně potřebuje ta přijímající země. A v případě české humanitární pomoci by to měly být investice, které pomáhají vlastně k prosperitě těch zemí, kterým chceme pomáhat. Možná by jich mohlo být méně, ale měli bychom se soustředit, aby ta česká stopa v té pomoci byla více vidět. Zahraničních věcí, který má právě v gesci i humanitární pomoc a rozvojovou spolupráci Martina Tlapy. Anketní otázka pro vás všechny opět na úvod tohoto bloku stejná. Může dobročinnost i škodit? A poprosím opravdu o odpověď ideálně ano, ne. Jiří Ježek. Může, samozřejmě. Lukáš Curilo. Může. Markéta Kutilová. Ano. Tereza Jurečková. Ano. A Petr Svatoň. Ano. Tak to je vzácná shoda. 5-0. Poměrně jasné odpovědi. Když jsme se ptali vás, publika tady v sále, tak tam je ten poměr daleko vyrovnanější. Vlastně nejvyrovnanější ze všech těch odpovědí. 40% z vás tady na zámku v Pardubicích odpovědělo, že ano, že může dobročinnost škodit. A 60%, že ne. Na sociálních sítích je to také relativně vyrovnané, ale tam ten poměr už je obrácený. 2/3 lidí na Facebooku si myslí, že dobročinnost může škodit, a 58% lidí na Twitteru si myslí, že dobročinnost může i škodit. Tak teď mě zajímá, proč a kdy, Jiří Ježku, může dobročinnost i škodit? No, když je ta dobročinnost vlastně silnější než ten efekt, který vlastně chceme tomu člověku pomoct. Mně napadá, jeden můj nevědomý kamarád mi říkal historku, kdy se ho někdo tak vehementně snažil převést přes ulici, že ho zavedl vlastně tam, kam ani nechtěl. A že ho zavedl tam, kam chtěl ten člověk ho zavést. Nebo jeden vozíčkář mi vyprávěl, když mu chtěl pomoct přes chodník člověk, aniž by on ho o to žádal, že ho z toho vozíku zvrhnul. Takže tohle můžou být věci obrazně teďko, úplně obrazně řečený, kdy vlastně to, že chceme někomu pomoct a vlastně se ani neptáme, jestli o tu pomoc stojí nebo jak mu můžeme pomoct, tak to může působit až destruktivně. A byste se třeba někdy s něčím takovým setkal? To asi ne, já osobně ne, ale já zase asi jsem nebyl nikdy takový ten příjemce té pomoci, který by takovouhle pomoc potřeboval, takže já asi v lidech jsem nikdy nevybuzoval ten efekt, že by mi někdo potřeboval pomoct, ale chci tímhle apelovat na lidi, že pokud už chtějí pomáhat, tak je také dobré mít nějakou informovanost, jak tu pomoc udělat, a k tomu právě asi nejlíp pomáhají ty velké organizace nebo i ty menší regionální organizace, které se tím zabývají. Otázka na Petra Svatoně. Kdy podle vás může dobročinnost nebo pomoc i škodit? Tak těch příkladů určitě několik. Já si myslím, že tady zůzněl předtím už důležitý příklad nějaké spolitizované rozvojové pomoci, typu, že Francie dá peníze své bývalé kolonii s podmínkou, že ta země si za to koupí francouzské zbraně třeba, tak jako to samozřejmě není pomoc, která by úplně pomáhala. Pak u těch rozvojových zemí určitě někdy dochází k tomu, zvlášť vlastně u té pomoci, která jde jako vládními kanály nebo třeba prostřednictvím Světové banky, že to někdo rozkrade a pak to spíš posílí nějakou místní
oligarchy, ale jako důležitý mi přijde taky příklad toho, že i řada organizací, které dělají něco, co je naprosto jako dobře myšlené, ale časem se zjistí, že to třeba nemá buď žádný dopad nebo negativní dopad. My jako takového otloukánka v efektivním altruismu rádi uvádíme jednu organizaci, která chtěla budovat lepší pumpy v afrických vesnicích, ale pak se zjistilo, že ty pumpy byly hrozně drahé a nefunkční a že vlastně ti lidi v těch vesnicích na tom pak byli mnohem hůř než předtím. Já neříkám, že to je jako úplně časté, aby ta pomoc škodila, ale jako možné to určitě je a stává se to. Markéto, vy si vybavíte nějaký příklad, kdy právě pomoc byla třeba kontraproduktivní? Já jich mám jako spoustu. Tak řekněte tak já dva, uvedu, prosím. Uvedu jenom třeba dva. Například na Srí Lance po tsunami, kde jsem pracovala, tak přišlo samozřejmě obrovské množství organizací, protože tsunami bylo taky takové to populární téma médií, všichni chtěli dávat peníze a třeba na východě Srí Lanky, kde já jsem byla, tak byly školy, které 40krát dostaly tu samou pomoc. To znamená, že tam někdo přijel, nějaká organizace a začala dětem bez vědomí té ředitelky rozdávat baťohy a školní pomůcky vždycky s logy té organizace a ty děti si fotit a natáčet, aby měli ten propagační materiál pro ty svoje dárce, aby ukázali, jak jako pomáhají. A ty ředitelé těch škol v téhle oblasti byli úplně zoufalí a už říkali, prosím vás, tím někdo něco udělejte, ať už sem nikdo nejezdí a těm dětem už nic nedává. A tam se dostáváme k tomu, že častokrát tu pomoc poskytují organizace, které to neumí, nejsou profesionální a pak nadělají víc škody než užitku. Pak dochází k tomu, že pokud dojde k takovéhle velké katastrofě, tak nekoordinují s ostatníma. Takže pak dochází k tomu, že v jedné oblasti dostávají pomoc lidé třeba 30krát tu samou a v jiné oblasti lidé nemají nic, takže tady je důležité dávat peníze těm organizacím, které jsou profesionální a vědí, jak to dělat, a ne, že si jenom pojedou po svém, aniž by sdíleli třeba informace s ostatními. A k takovéhle situaci potom následně došlo na Haiti, kdy ti velcí dárci peněz, jako Evropská unie, OSN, tak řekli, kdo nebude koordinovat s ostatními, ten nemá šanci vlastně dostat ty velké peníze, protože jenom vlastně ty organizace, které vědí, jak pomáhat, potom nepáchají tu velkou škodu. Pane Curilo, ono se často používá takové to klišé nebo ten příklad toho, že není vždycky nejlepší dávat hladovému ryby, ale že je potřeba ho naučit rybařit. Já jsem se tomu klišé chtěl vyhnout, ale teď mě nenapadl žádný lepší příklad nebo nějak lepší způsob, jak to vysvětlit. Každopádně, jak vy pracujete právě s tím momentem, kdy bezesporu je potřebná ta prvotní pomoc toho, že potřebujete nasytit hladového a dát mu tu rybu, ale kdy už mu ty ryby přestanete dávat a začnete ho učit rybařit, protože to přece jenom nějakou dobu trvá? Tak od začátku se rozlišuje humanitární pomoc a rozvojová spolupráce. To je takový profesionální termín. Právě v té první fázi ta humanitární pomoc, kdy se skutečně zajišťují drogistické věci, voda, čističí prostředky, potraviny, odstranění škod, léky a tak dále. A tam skutečně potvrzuju zkušenosti předřečníků, protože často se v jednom městě pomáhá, protože mediálně známe, jsou tam štáby a vedlejší vesnici ty lidé nemají skutečně, nepomáhají nikdo a nikdo se nedostane. A pak je ta rozvojová spolupráce a tam to skutečně je koordinace s místní samosprávou, s místními institucemi. My máme výhodu, že spolupracujeme samozřejmě i s církví, která působí po celém světě, a hledají se prostředky a formy pomoci, protože je to strašně rozdílné. Někde primárně začnou rekonstruovat školy a začne vzdělávací soustava a třeba zapomínají na zemědělství, takže tam se třeba podporuje zemědělství, že se obnovují pozemky, scelují se pozemky, plodiny a tak dále. Někde zase chybí zdravotnictví, tak se musí pomáhat vybavení nemocnic. Takže ono to je strašně individuální a dlouhodobá spolupráce, protože mi říká rozvojová spolupráce, protože vy vaším cílem primárně je nezachraňovat, ale vlastně spolu postavit znova v té zemi nějakou tu aspoň pro ně tu soběstačnost v těch různých segmentech. A proto trvá několik let a vy bez těch místních to neuděláte a bez těch místních podpory, protože jenom to opustíte a cílem právě té dobré spolupráce rozvoje je, že to tam zachováte i pro vaši generace nebo pro další lidi už bez vaší pomoci. Markéto, máte vy zkušenosti s tím, že lidé v nějakých postižených oblastech třeba odmítali
tu primární humanitární pomoc, anebo i tu dlouhodobější rozvojovou spolupráci, abychom používali ten oficiální termín? No, ne přímo snad, že by odmítali, ale stěžovali se na spoustu organizací, stěžovali se na chování různých organizací, nebo ani třeba i nechtěli, aby vůbec nějací v uvozovkách bílí v jejich vesnici cokoliv dělali a někomu pomáhali, snažili se třeba tak chránit svoji nějakou komunitu před těmi dopady zvenčí, ano. Terezo, když vy ve společnosti Praguli, který umožňujete, aby lidé bezdomova provázeli ať už turisty nebo místní, tak to už je ta forma spolupráce, ta dlouhodobější, že se snažíte tedy učit rybařit a nedávat jenom ty primární ryby, je to tak? Přesně tak, protože když Pragulik vznikal, tak nám tady chyběly v České republice ty služby, které by pomáhaly právě posunout toho člověka někam dál. Jo, tady bylo spoustu charit z Malým Ch, které dávaly ubytování, jídlo, ale jako nikdo nemyslel moc na to zaměstnávání a už vůbec ne na to, že ten člověk by se měl nějak jako rozvíjet, jo, osobní rozvoj, budování sebevědomí. A tak jsme prostě na tohle to navázali, viděli jsme tu díru na trhu a proto jsme vytvořili tuhle tu službu a potom další organizace taky navázali. Dneska už nových organizací, které pomáhají lidem bez domova, spoustu. No a nestáli jste před tím dilematem, že nejdříve je opravdu potřeba zajistit ty primární potřeby, prostě jídlo, teplo, sprchu, šaty a že vlastně to průvodcování je věc, která těm lidem třeba úplně nepomáhá v těch prvopočátcích, kdy se třeba ocitnou na ulici, nebo jak s tím pracujete? No, my jsme na začátku pracovali s lidmi, kteří už si tímhletím prošli, takže oni už byli třeba někde ubytování a už se jako chtěli posunout dál. A dneska už pracujeme zase jinak, že vlastně my se setkáme s nějakým člověkem na ulici, nabídneme mu práci a pokud vidíme, že on teda přijme tu výzvu a chce s námi pracovat, tak my už se postaráme o to, aby bydlel, vydělá si samozřejmě na jídlo, na ten nájem a když ne, tak ho zaplatíme za něj a dáme mu jakoby ten impuls do začátku a když už začne pracovat, tak najednou prostě zjistí, že všechny ty věci, které nebyly předtím pro něj představitelné, tak najednou jsou možné. A čím si vysvětlujete to, že tady byla ta v uvozovkách díra na trhu, jak jste to popsala, že nikdo, možná málo kdo pracoval právě s lidmi bezdomova i dlouhodoběji? No, protože tady nebyly žádné peníze v téhleté oblasti, v té době nebyly žádné evropské peníze ani místní dotace pouze na sociální služby, takže ti, kdo jsou registrovaná sociální služba, to jsou ty klasické neziskové organizace a charity a ty uměly vlastně těch 25 let jenom nabízet ty základní služby. Bohužel, já bych hrozně chtěla, aby tady byly i v charitě a v dalších organizacích víc sociální inovace, třeba v rakouské charitě, tam je celé oddělení sociálních inovací, které pracuje na to, aby vyvíjeli nové služby, které tady chybí. Takže jak je možné, že my tady pořád nemáme jako azylové domy, kde může přijít člověk bez domova prostě se psem, nebo tam být v páru, nebo se toleruje alkohol. Teď to je přece úplně jako normální v zahraničí a je to úplně standardní věc. Zajímá mě reakce Lukáše Curila, jestli opravdu neselháváme my jako česká společnost nebo český stát v tom, o čem teď mluvila Tereza Jurečková? Tak určitě je hodně ještě oblastí, ve které se můžeme zlepšovat jako společnost, jako organizace. Já bych to tak úplně černobíle neviděl, ale nechci tady zavést téma profesionálně, jestli se to dělalo, nedělalo, sociální služby versus nesociální služby. Těch sociálních institucí je několik a možností taky několik. Něco jiného azylový dům, něco je noclehárna, něco je kontaktní místo, něco nízkoprach. Ono to je jako možná běžného posluchače to bude stejné, ale ono to stejné není a ty podmínky jsou nastavené úplně jinak. Jestli máte azylový dům, kde ten člověk skutečně je vylečeným alkoholikem a pracujete s ním několik let a vy tam přivedete osobu pod napilou, tak to asi úplně inspirující pro něho nebude. Ale třeba v kontaktním místě, tam by se to dalo tolerovat, nebo v nocleárně, aby třeba přespal a neumrznul. Takže i ta charita samozřejmě, i všechny profesionální organizace, jako Armada spásy, diakonie, má samozřejmě vícestupňový systém práci od kontaktu s tím člověkem bez domova, dneska bez příčeší, se tomu říká, až po to, abychom dostali do zaměstnání. A máme plno příkladů, že ten člověk začal na ulici a dneska je buď zaměstnancem charity nebo zaměstnancem jiné instituce a nebo třeba lektorem v dané oblasti. Jo, ty praxi samozřejmě máme za těch 25 let. No, na druhou stranu, ale pořád asi
Když jsme narazili na tento konkrétní příklad, tak máme mezery, když může vzniknout společnost jako Pragulik, která vyhmátla tu díru na trhu. Já bych neřekl, že vyhmátla díru na trhu, ale těch potřebných je tolik, že ty sociální služby samozřejmě nebo ty organizace nepokryjou 100%. Vždycky bude 10, 15, 20%, v různých oblastech 30%, kde ty služby se nedostávají. To je to, o čem mluvíme pořád. A to nejsou lidi bez domova. Když se podíváte, že domovy pro seniory praskají ve švech a běžný člověk se v podstatě do domu prostě vůbec nedostane, protože čeká 10, 15 let. To je další věc. Jo. Někteří se nedostanou do hospice a chtěli by tam dožít, některým se nedostane péče v domácnosti, jo, home care a podobně. Co s tím? Tak, jaké to má řešení, nebo jak to řešit? To máte asi ve všech oblastech, tak ne každý se na vysokou školu, ne každý se dostane do nemocnice i hned, jenom třeba na tu základní péči. Prostě na všechno se dneska čeká, to byste museli ta poptávka je vždycky vyšší než ta nabídka. A proto asi na to se shodneme asi všichni, na ty témata upozorňujeme a chceme, aby do toho systému šlo nejvíce peněz, ale i ty podpory, ty veřejné samosprávy, aby to vzali ty občany jako za své, že to v podstatě ty občané, každý chce mít starosta nebo primátor ve městě, ty občany nejbohatší, zdravé a nejlépe v produktivním věku. No a jenom pardon, když jsi zmínil, že v uvozovkách na všechno se čeká, tak to znamená, že selhává stát v těch základních službách? Já myslím, že to nefunguje úplně nikdy na celém světě. Neznám zemi, kde by každý měl 100% služby, které potřebuje. Tak je otázka, jestli se máme smířit s tím, že určitě ne, na všechno ale, čekáme. No, já jenom říkám to, že zlepšovat je pořád co. To službu musíme samozřejmě rozšiřovat, zkvalitňovat. A je to ale permanentní diskuze s veřejnou správou o prioritách, jo? Protože ten veřejný rozpočet je jeden a můžeme se bavit, co má prioritu ve svém životě, ale o tom ten život je. Terezo, prosím ještě vás o odpověď a o tu vaši zkušenost, jestli podle vás to, jak se zachází třeba s lidmi bez domova, protože vy v té oblasti děláte to sociální podnikání, jestli je to nějaké systémové selhání, a nebo jestli je to tak, jak říkal pan Curilo, že prostě nic není úplně stoprocentní a že vždy se máme kam posouvat a že všude na světě jsou nějaké problémy. Já si myslím, že to je systémové selhání. My se určitě můžeme učit od zemí, jako je Rakousko, Německo, Švýcarsko, kde prostě oni umí ten problém jako limitovat na minimum a nejen ten problém, ale spoustu i další. Oni mají velmi dobrý sociální systém. Samozřejmě u nás chybí trošku politická vůle, spoustu těch problémů, které se i týkají bezdomovectví, jsou to politická témata, jsou to nějaké změny legislativy, které by tady musely nastat, aby se ten problém začal řešit. A pak jako, co se týká nastavení veřejnosti, já si myslím, že opravdu veřejnost už je velmi otevřená tomu, aby se jako bezdomovectví řešilo, ale politici jsou ti, kteří pořád jako eskalují tyhle ty problémy, co se týká jako bezdomovci, prostě uprchlíci a tak dále. A jakoby uměle jako vytvářejí tyhle problémy, přitom veřejnost je podle mě naprosto jako otevřená tohleto řešit. A jak vy přistupujete, Terezo, k tomu, že vlastně z té charity a z tomu, že někomu pomáháte, jste vlastně udělali biznis, jak jsme o tom mluvili, že je to takzvané to sociální podnikání. A otázka byla jak? Jestli... No, jak se na to díváte? Jestli opravdu není v tomto směru důležitější charita s malým ch a dobročinnost, než to, že prostě z té dobročinnosti je podnikání a je biznis a vydělávání peněz. My jdeme tou cestou, kterou jako umíme a která nám přijde nejvíc efektivní. To znamená, že vlastně to je ten, jako, nás taky zajímá ta efektivita. My třeba jako by skutečně měříme, jaký je ten náš dopad, ale taky jak moc vynakládáme na ten dopad, který máme. Takže jako děláme to nejlepší co umíme. A pak jsou tady organizace, které zase se snaží dělat to, co nejlíp umí oni a tak to nějak jako společně pokrýváme to téma, ale jakoby tím, že my děláme sice biznis jako sociální podnik, ale to vlastně to gro toho biznisu je vlastně ta samotná pomoc lidem a hlavně jakoby osvěta v té oblasti. Pane Svatoni, dá se poznat to právě, jestli nějaká organizace se v uvozovkách nenabaluje na té dobročinnosti a jak mám já poznat a rozlišit, co je ta nejefektivnější pomoc, nebo co je ten efektivní altruismus? Tak to je otázka, jestli se to dá na první pohled poznat. Jako, já si nemyslím, že je nějak špatné, pokud ta pomoc jako zároveň v sobě nese nějaké podnikání, pokud to znamená, že ta organizace třeba potom nepotřebuje tolik darů a je schopna třeba s nějakým základním kapitálem fungovat a pomáhat těm lidem.
No a jak to vy můžete poznat, to je docela těžké. No, kdyby to bylo jednoduché, tak by možná efektivní altruismus nemusel vůbec existovat. Obecně jako jsou strašně... A když vy si tu otázku kladete, tak jsou i nějaké podotázky, kterými se snažíte dobrat právě k tomu, jak to poznat? Jasně. Tak zajímá vás, jako jak velký je ten problém, která ta organizace řeší, třeba kolika lidem pomáhá, jak moc ti lidi trpí. Zajímá vás, jako jak moc je to zanedbané, třeba kolik už organizace se tím zabývá, nebo kolik lidí na tom pracuje. A pak vás zajímá, jak moc je to řešitelné, jako jak moc se těm lidem dá pomoct. Pane Ježku, jaká je vaše zkušenost? Není to tak, že někdy je v uvozovkách příliš mnoho malých organizací a máte vy zkušenost s tím, že třeba lidé se s nás zapojí do těch větších renomovaných organizací, kterým věří, než aby podpořili nějakou menší, nově vzniklou nebo ne tak známou organizaci? Já si myslím, že je dobře, že mají lidi možnost si vybrat, kde budou pomáhat a jak budou pomáhat a jestli je k tomu řídí rozum nebo spíš srdce, už je potom na nich a každý tu svoji pomoc si i nějakým způsobem sám zdůvodňuje, proč pomáhá zrovna tak, že pošle peníze velké instituci, anebo sám se stane dobrovolníkem a v malé skupině lidí svojí vlastní energií pomáhá nějakému konkrétnímu cíli. A to je naštěstí potom v povaze každého z nás a proto je ta pomoc takhle pestrá a můžeme pomáhat jak ve vlastní vesnici svýmu sousedovi, anebo finančně podporovat dítě na Srí Lance nebo někde jinde. A každá takováhle debata, jako je dneska, jenom tohleto téma rozproudí ve společnosti a někdo, kdo třeba ještě dneska nenapadlo ho poslat někam peníze nebo sám se sebrat a pomoct někomu, tak ho to třeba zvedne ze židle a donutí ho to zamyslet se, že jestli se má tak dobře, že si může dovolit sám někomu pomoct. Tak já se obracím na publikum na zámku v Pardubicích, jestli ještě někdo chce v závěrečných minutách přímého přenosu rozproudit debatu o různých formách pomoci a o tom, jestli a proč pomáháme, protože máme několik posledních minut do konce přímého přenosu. Máme tady dotaz publika. Dobrý večer. Dobrý večer, možná jenom malinká zkušenost, vzpomínka. Ptal jsem se Terezi Jurečkové, jestli nespojuje Pragulíka s biznisem. Já jsem si vzpomněl na několik roků starou zkušenost. Byl jsem náhodou v Plzni na hřbitově a setkání náhodné s jedním zdejším stamním člověkem bez přístřeší, bez domovcem, bez ruky, ale byl z toho velice silný zážitek. Začal mě provázet spontánně, ukázal mi, kde odpočívá Emil Rytíř Škoda, kde právě odnesli nebo vandalové nějakou věc před týdnem, před měsícem. A nakonec to byl úžasný rozhovor. Vzpomínám i po letech na jako objel obrovský, ještě ten grip asi Pragulík ještě neexistoval. A pro mě bylo naprosto samozřejmé, že to rozloučení s ním velice silné, asi hodinu a půl dlouhé trvající, tak jsem nějakým způsobem prostě se s ním nerozloučil jenom slovem. A takže jakoby jestli takhle lidé poznávají nebo pomáhají, samozřejmě, že těhleti lidé asi nejvíc znají tohle okolí a vzpomínám si, že to byl velice silný zážitek, jak mě hluboce provázel, lépe než možná nějaký zdejší profesionální průvodce, takže jen takováhle zkušenost, vzpomínka. To je tady možná spíš poznámka, nebo chcete to adresovat na někoho konkrétního? Jenom vzpomínka, chtěl jsem vám osobně tak to říkám takhle veřejně, aby slyšel lidi víc a děkuji za tohle službu. My děkujeme za to, že jste se zapojil do diskuze. Tereza Jurečková reaguje. Já jsem chtěla poděkovat za ten komentář a že to je fakt jako vystihuje to, že ta služba, kterou my poskytujeme, tak fakt staví na té přirozenosti toho člověka, protože oni jsou fakt ukecaní, fakt znají to prostředí a hrozně rádi ho sdílí s ostatními a ten silný zážitek tam prostě je, no, a ono to funguje. Mám ještě nějaký dotaz nebo poznámku z publika v zámku v Pardubicích? Pokud ne, tak já se ještě obrátím na své hosty, kteří jsou s námi v rámci veřejné debaty Českého rozhlasu Plus. A zajímá mě, jestli si myslíte, že vlivem globalizace a stále zrychlujícího se světa a stárnutí populace a informací z médií a toho všeho, co se na nás chrlí a valí, jestli jsme více otupeni k pomoci a k dobročinnosti, anebo jestli naopak se snažíme vykoupit tím, že třeba pošleme DMSku a pak už se dále nestaráme. Co si o tom myslíte? Petr Svatoň. To je hrozně složitá otázka, tak těch informací je asi hodně, je pravda, že jsme přehlceni, ale na druhé straně zase máme hodně možností, ze kterých si můžeme vybrat, zatímco kdybychom žili někde před 200 lety, tak bychom mohli třeba darovat na jako tu jednu církevní charitu, co by byla v oblasti a neměli bychom žádnou volbu, takže
jako na jedné straně souhlasím s tím, že třeba člověk může být přehlcen těmi možnostmi, ale zase jako ta svoboda té volby je v dnešní době. Takže to má plusy i mínusy. Jo, má to plusy i mínusy a jako já jsem spíš stoupenec modernity a globalizace, takže já vidím spíš ty plusy. Tereza Jurečková. Já jsem asi hodně ovlivněna tím prostředím, ve kterém se pohybuju, kde lidi přirozeně se starají o své okolí a zapojují se. Protože já pocházím z Ostravy a když se podívám třeba na svoje spolužáky ze základní, ze střední školy, tak já můžu říct, že třeba za poslední 3 roky, tak já vidím i u nich nějaký posun v tom, že oni se najednou začali jako zajímat o ty věci okolo sebe. Takže mám čili jste taky spíše pozitivní. Spíše pozitivní. Markéta Kutělová. Já jsem také pozitivní, protože pořád vidím v lidech obrovskou touhu pomáhat ostatním. Co mě trochu děsí, tak jsou potom různí lidé, kteří naopak je za to nenávidí, hejtují, schazují ostatní organizace, které se snaží jiným pomáhat. Já si myslím, že v poslední době i slovo nevládní organizace dostalo v české společnosti strašně negativní nádech, že se to stalo možná až takovým sprostým slovem, co si budeme povídat, protože tady jsou prostě síly, které se snaží podkopat sebevědomí takže předtím vlastně varujete. Celého národa. Takže si myslím, že spousta lidí už je ovlivněných tady těmi negativními silami, touhle negativní propagandou, která tady funguje, ale pořád věřím, že ještě není pozdě, aby se ta společnost uzdravila. Říká Markéta Kutilová. Lukáš Curilo? Tak já pořád věřím ten pozitivní trend přes tyto právě problémy, které teď zakoušíme, ale to je prostě výhoda nevýhoda těch sociálních médií. Ta informace možná rychle ovlivní velké množství lidí, ale možná se rychle zanikne, aspoň předpokládám. A i tyhle informace, co se týká nezisku, prakticky, když se potom lidé seznámili, že neziskem se nazývají sportovní kluby a zazajímají se i sociální a ostatní péče, tak samozřejmě i ti lidé, kteří to vpustili, možná z neznalosti, možná záměrně, těžko říci, pochopili, že neví, o čem mluví. Říká Lukáš Curilo a Jiří Ježek? Já si myslím, že musíme být pozitivní, protože se máme teďko sakra dobře. A to je asi to nejlepší prostředí pro to, aby jsme si mohli dovolit pomáhat. Takže já si myslím, že jsme nastaveni teďko k tomu, aby jsme všichni mohli otevřít svoje srdce a máme sílu, energii a čas se rozhlídnout kolem sebe, kde budeme chtít pomáhat. Tak končíme pozitivně. Já vám děkuji pěkně za vaše názory, za to, že jste přijeli za námi do Pardubic. Děkuji publiku v sále, tady na zámku v Pardubicích, že jste přišli, že jste se zapojili. Děkuji všem sledovatelům a divákům na Facebooku a na webu, kteří sledovali živý videopřenos a děkuji pochopitelně posluchačům rozhlasového přenosu. Našimi hosty byli Jiří Ježek, Lukáš Curilo, Markéta Kutilová, Tereza Jurečková, Petr Svatoň. Michal Rosypal se loučí, přeji hezký večer a upozorňuji, že veřejné debaty budou pokračovat i v příštím roce a že se na vás těšíme. Hezký večer.